Čau lidi, vítám vás na kanálu Bekutil.cz a máme tu pro vás připravený další díl z minisérie Bestiář, tentokrát na téma Jack Frost. A jako první si řekneme, odkud Jack Frost pochází. Jack Frost spadá spíše do té mytologie anglosaské, protože potom máme ještě Old Wintermana, ten se spíš taky jakoby vyskytuje v těch anglosaských zemích, ale potom máme také Dědu Mráze, který se vyskytuje hlavně tady u nás. Polsko, Rusko, Ukrajina, Bělorusko, Uzbekistán a mnoho dalších států. Jack Frost je vyobrazován jako mladý muž, ale to je tak plus minus posledních 200-100 let, ale předtím byl vyobrazován jako malý skřítek, který rarašil, jo? On byl takový jako veselý, usmívavý a on jako připomínal lidem, že se blíží zima. Proto Jacka Frosta, když ho někde uviděli zemědělci, tak z něj byli úplně nadšení, protože jim připomínal, že už jim běží čas a že co nejrychleji by měli zazimovat celá pole a případné chlévy a stáje. Takže Jack Frost byl svým způsobem takovým předzvěstníkem Old Wintermana. A jak jste poznali, že Jack Frost přichází? Jednoduše. Když vás začaly zápst prsty nebo vás začaly štípat tváře, tak to znamená, že Jack Frost je na blízku. A právě se rozhodl jako skřítek dělat další nějakou tu skopečinu. A jako další, čím jste poznali, že se Jack Frost blíží, byly malované obrazce, takzvané kapradí, na oknech. No, v dnešní době už to není tak vidět, protože dřív, jak bylo jednoduché tabulované okno, tak to tam bylo lépe vidět. A dnešní době jsou právě ty okna lépe zpracovaná, tak už tam jako jiná metoda, prostě víte, jak vypadají dnešní okna, tak to tam prostě neuvidíte tak často, jako na těch starých, kdy byly vymalovány ty různý ornamenty, obrazce, co maloval Mráz. A také, když jste šli v lese, tak jste mohli vidět zmrzlé listí, změnu barev. A to také způsoboval Jack Frost. On tím, že přivolával první mrazíky, první zážehy té zimy, tak způsoboval tyhle ty změny barvy listů, mrazíky, štípání prstů, ochlazení. Za to všechno právě mohl Jack Frost. No a potom vlastně následně, potom přišel Old Winterman, to je vlastně v podstatě Děda Mráz, který začal tu zimu utužovat tak, aby vypadalo úplně jako ta pravá zima. A Jack Frost byl jakýmsi, já to teda takhle vnímám teda já, že Jack Frost byl asi ten mladík, co to tady jako rozjaří, udělal začátek té velké party, no a mrazík to prostě dojel a udělal na tu typickou ladovskou zimu. Teď zpátky Jacku Frostovi. Takže teď teda, co jsem vyjmenovala, spíše to starší pojetí Jacka Frosta a teď zmíním to pojetí modernější Jacka Frosta. V dnešní době je Jack Frost vnímán mladým mužem, který za svoji dobrotu a prostě ochotu zachránit dceru nebo lidi celkově, on prostě měl potřebu zachránit, byl charitativní, tak on zachránil jednu osobu a on přitom utonul. A tím, že on utonul, tak se nad ním světovaly vlastně jakési energie a z něj se následně stal Jack Frost, neboli předposlem zimy. Protože když si vezmete Jack Frost, jakoby chlapec milující zimu nebo něco takového máme vnímat, a pak je právě ten Old Winterman a to je právě Děda Mráz, takže tam je vidět, že to je chlapec a stařec, jako by v tom pojetí. Proto když začíná ta zima, tak spousta z nás je nadšených a to má právě symbolizovat toho Jacka Frosta, protože on je takový mladík, veselý, hraví prostě, miluje ty koulovačky, všechno a když už je čím díl je ta zima, tak spousta z nás má tu zimu ráda, ale už to není pro nás tak hravé jako na začátku a tím se stává ten Děda Mráz nebo ten Old Winterman. No a Old Winterman jako takovej byl často zobrazován na ledovém koni, který jel tím mrazem a on byl úplně tak jako fú, prostě jako na něm byly ty rampouchy a on doopravdy symbolizoval fakt takovou až jako krutou zimu. No a teď ještě teda k tomu Dědovi Mrázovi, který je spíše jakoby ten východ směřovaný. Tak Děda Mráz byl původně vnímán jako démon zimy, takže on taky měl ty schopnosti s formou zimy, bych to řekla, mráz, sníh, vánice, změna počasí, takže to byl taky jeho úkol tady, jak působit a měnit to počasí. A úplně jako doslovně Jack Frost, ten Old Winterman, Děda Mráz, tak všichni mají jednoho původce úplně, ale to až úplně v keltských bozích a v řecké mytologii. Tam se právě nachází bůh zimy a potom to taky můžete najít i boha Boreana, který byl spojený, když se nad tím názvem zamyslíte, tak je Aurora Borealis, což je polární záře a tam z toho slova, když to tak tam docela hezky zapadá. Takže pokud chcete teda najít Jacka Frosta, tak zrovna teď třeba v tomto období to úplně nevypadá, asi na nás trošku zapomněl, ale pokud si vzpomenete na prosinec roku 2022, tak zrovna si myslím, že se Jack Frost ozval
se vší parádou. Doufáme, že jsme vám teda trošku přiblížili podstatu Jacka Frosta, Dědy Mráze a All Wintermana, a pokud byste si určitě něco chtěli o nich najít, tak si myslím, že to jsou určitě mytologické postavy, které stojí za zmínku, anebo si o nich něco nastudovat. To přece jenom jsou spojení s naší kulturou a samotným naším takovým tím dědictvím od našich předků. Pro dnešní video to je vše. Budeme rádi za jakýkoliv like, sdílení, koment a případný odběr. Nezapomeňte zapnout zvoneček, aby vám naše další video neuniklo, a také se nezapomeňte podívat na facebookový a instagramový profil knížky Generace tajemství sídla lovců. A také se nezapomeňte podívat na webovou stránku akvarinirybička.cz. Odkaz najdete dole v popisku videa. Pro dnešní video se s vámi loučím já, Segra za kamerou a náš nejlepší kámoš Karel. Máme vás tady v hrudní kosti.